Takže nazdar. Já tě vítám u dnešního videa. Na začátku videa bych vás chtěl pozdravit. Ano, chtěl bych říct, že zdravím všechny lidi, zároveň dinosaury, pokud jste robot, tak i roboty. Pozdravit původně i letadla a pak jsem si řekl, letadla mě nesledujou, takže zdravím všechny okurky a kuřata. Dnes se podíváme na to, vlastně, co můžete hrát za zbraně, pokud jste dobří jako já, což já jsem nejlepší. No, podíváme se na to, jak prostě sestavit Taka, nejlepšího Taka 56. Takže si dám nový loadout. Semka swapnu na Taka. Je to teda asi pro mě nejpohodlnější zbraň, co když ji máš postavenou dobře, nekope. To nejlepší zbraň, která má hrozně dobrý damage. Takže třeba říkám, že mám level 20, takže pokud jste nějaký začátečník, máte takový level minus, tak to není můj problém. Takže první, co bych vybral, tak je zde tento, jmenuje se to GSX, tady to, což je to asi nejlepší muzzle, firing aim stability plus, undetected by radar, to nevím, co je teďka, já tomu teďka moc to nehraju, a pak je tady samozřejmě minusový damage range, ale pokud si to nestavíte na dálku, tak není vůbec to řešit. Takže máme tento, jako další underbarrel. Tak to bude tento FSS Sharpin 90, protože jako jediný má pouze plus a to je aiming Adults Way. Takže ano, jako další bude munition a to zde dáme. Tady to je podle vaší preference. Já teda bych přidal target flinch. Je to podle vás, takže já to nemůžu nějak řešit. Já používám, nebo jako je nepoužívám, ale to, co bych vám doporučil, je walking speed a sprint speed, samozřejmě, takže TV cardinal stock. Jako další, teďka podle vaší preference, já ho hraju na blízko, takže budu nejvíc používat tenhle holoscope, nebo já nevím, jak vy tomu říkáte, Lone Wolf Optic prostě. No a to je asi všechno. Samozřejmě můžete místo toho vyměnit za 60 nebo 40 rany magazine, ale jak vidíte, všechno nám jde do plusu, i jak damage, tak range, tak x-ray, tak mobility a trošičku recoil control. Pokud nebudete hrát scope, což se taky dá, pokud nepreferujete scope, tak bejt vámi, buď přidám rear grip, ale je to takový, že tady jde jenom o control prostě. Nebo barrel bych nepřidával, protože podle mého to je prostě ta nejzbytečnější věc na takový. Bych přidal tenhle laser, který je jakoby, že ho vidíte ze strany. Jo, myslím, že to zrovna něco takovýhleho, nebo něco takovýhleho prostě. Zrovna tohle asi. Ale mně se líbí míří s optikem, takže já používám tenhle. Tak a můžeme si to jít zkusit do firing range, abyste poznali, začít toho loket. Takže 5 nábojů, headshot, nádherný. Můžu vám to dát také na single shoot, abyste viděli, že 1, 2, 3, 4. Na 4 náboje do hlavy. Když dám full auto, vidíte, že nekope. Prakticky ani na dálku. Možná teď to je jenom mým aimem. Nejsem rozehranej, takže asi tak. Jo, vidíte, že to prostě dá. Takže samozřejmě pak se můžete customizovat. A jako gunu k němu, pokud budete hrát pistolky, tak bych bral nějaký tady FTK, anebo prostě nějaký double pistolky. Vám loučím a vidíme se u další hry z Warzone. Papa Tinky Winky. Shut the fuck up! Papa Dipsy. Ne! Papa Lala. Papa Po.